ty situace, kdy máš někoho, kdo je opravdu hodně zraněný, ať už na Haiti nebo případně nějaký střelný zranění nebo po výbuchu prostě později v Afghánistánu nebo konec konců i v tom Jižním Sudanu nebo teďko v Jemenu. A zároveň je situace, kdy třeba, to jsem zažil já právě na vašem pracovišti v Adenu v Jemenu před rokem, kdy byl teroristický útok, bylo těch lidí pobytých docela hodně a prostě během rychlých, jako krátkých chvilky tam přijížděli ty jednotliví lidi. Jakým způsobem vlastně ty přemýšlíš v ten moment, tenhle ten člověk je zraněný hodně, tomu pomůžeme hodně, naopak je tak strašně moc na tom špatně, že nám mezi tím umřou tyhle ty dva, tři lidi další, jak tohle to funguje? No, Lékaři bez hranic s tímhletím takzvaným mass casualty mají jako skvělé zkušenosti, protože v mnoha těch kontextech, ve kterých se pohybujeme, tak je vždycky obrovská převaha těch pacientů nad námi lékaři. A musím říct, že říkám nad námi lékaři bez hranic, tak tím myslím primárně vlastně místní lidi, protože to je základ těch našich týmů. Páteří Lékařů bez hranic jsou místní kolegové. Vychází to zhruba 1:10, to znamená, já jsem tam jeden jako domnělý expert a se mnou je tam 9 třeba chirurgů, který prochází nějakým vzdělávacím programem, občas naopak třeba oni vzdělávají mě. A všichni jsou na to cvičení a v momentě, kdy dojde k takovým masovým neštěstí, tak se vlastně stanoví jeden člověk, který dělá takzvanou triáž a ten má za úkol rozdělovat ty pacienty a byť dělá chyby, což je prostě přirozený, nemusí to jako trefit, neudělá správně diagnostiku, tak to jeho rozhodnutí se musí respektovat, ten tým a teprve potom vlastně, když se to zvládne ta situace, tak se dělá takový debriefing, kdy se vlastně řekne, co bylo dobře, co bylo špatně, aby jsme se napříště jako poučili. Zažil jsem jich celou řadu, asi masovější byly v Afghánistánu. Je to rozhodování poměrně složitý, protože je to přesně tak, ty víš, že máš nějaký jako tajný slot na sále, kdy můžeš tomu člověku poskytnout maximálně 40 minut chirurgie, víš, že budeš potřebovat hodinu a půl a za ním jsou další dva pacienti, kteří třeba v čase se budou zhoršovat a když neposkytneš jim tu péči, tak oni můžou umřít a tenhle jeden člověk ne, tak pak to musíš rozhodnout tak, že tomuhle člověku bohužel nepomůžeš a podáváš mu třeba tišící léky. A někdo s ním komunikuje, když je po ruce třeba psycholog, tak je to fantastický, nebo kterýkoliv jiný člen z týmu a ty vlastně prioritizuješ ty další dva. Většinou jsou to příběhy, které jsou jako smutný z pohledu těch jednotlivých individuálních pacientů, ale je fantastický, jak obrovský počet pacientů se dá v krátkém čase zvládnout. A tohle si myslím, že je jedna z věcí, které Lékaři bez hranic jako umějí možná nejlíp na světě, protože prostě v těmhle situacím čelíme velmi často. Abych to odlehčil, moje první mass casualty bylo na Haiti, kdy nějaký chlap Pík věl nákladňákem na tržiště a poranil spoustu lidí a ty potom byli přiváženi vlastně do té nemocnice a platí při tomhle mass casualty, že kdo vlastně jako křičí, tak je na tom ještě relativně dobře, tak toho prostě šoupnete někam ke straně, jenom ho tak jako monitorujete z dálky. Kdo nemluví, tak většinou má těžký poranění, je potřeba se mu jako věnovat. A my jsme odrazili první vlnu těch pacientů, zpracovali jsme je v čase, všechno to bylo dobrý, přijížděla další vlna a přijížděla taková dodávka, pick-up a tam někdo strašně mlátil do dveří a do toho hrozně řval. A to ti jako, to je disturbing, to sice jako se věnuješ těm těžce poraním, ale fakt je to štve. Tak jsem nakonec k dodávce jako přišel, otevřel jsem dveře a vyskočil takový dvoumetrový černoch a začal mi čůrat na nohy. No a čůral asi 5 minut, strašně to bylo dlouhý. A celou dobu jako říkal, excuse moi, ale furt močil. Jsi říkal savá no, teda. Já jsem říkal savá, v pohodě. Počkáme, c'est bon. A když domočil, tak mu říkám přes překladatele, co jako se teda stalo. On říkal, no já jsem byl na tom tržišti taky. A šel jsem se podívat už jako po tom, co se to stalo, co se tam vlastně stalo. No a on mě někdo nakopal do dodávky, napíchl mi 2litrovou infuzi a zavřel dveře zvenčí. Takže on chudák cestoval asi 3 hodiny a nemohl se prostě vymočit. Takže jsme ho nechali vymočit, to už udělal, vyndali jsme mu kanilu a řekli jsme mu, tímhle směrem prostě bydlíš, tak s pánem Bohem. A jeden z nejkomplikovanějších případů byl ten den vyřešený. Tak jenom abyste věděli, pokud jsme vás úplně tady neuspali, tak 24. června od 18.30 na stejném místě bude další dvojice, další debriefing. 24. června 2019 v 18.30. Aspoň něco, abych dodal.